Dobrý den u dalšího rozhovoru a teď to zkusím vyslovit správně anglicky, Deep Talks a dneska s Broňou Sobotkou. Ahoj Broňo. Čau Petře, gratuluju, jak jsi to krásně vyslovila, moc děkuju za pozvání. Hele, prosím tě, ty jako učitel angličtiny můžu vyslovovat v české verzi název svého podcastu Deep Talks, normálně takhle, nebo tě to pohoršuje jako učitele angličtiny? Ne, vůbec mě to nepohoršuje. Aha. Za mě je dobrý jako vědět, že některé slova, kterými všichni tady říkáme, pro angličany nejsou pochopitelné. Ale když to říkáme česky, mě to vlastně nepohoršuje vůbec. To je třeba jako Deep Purple. Jo? Ta kapela byla úplně jinak, nebo já nevím, Robin Hood. A angličtině je to Hood. Nebo je to purple. Ale já myslím, že když o tom mluvíme my Češi mezi sebou, je to úplně v pohodě. Jenom je dobrý vědět, že to, co my říkáme, nemusí být úplně pro ty lidi z jiných států pochopitelný. Jako já jsem třeba říkal jednou prostě, že jeden můj kamarád se prostě hrozně rozšoupl a koupil si BMW a oni, what? Já, BMW. A prostě, že spoustu věcí, kterými říkáme dobrý, se neuvědomit, že nemusí znít dobře jinde, ale rozhodně mě to nějak nepohoršuje. Jasně, no. Tak ono zároveň, že jo, kdyby to člověk měl vyslovovat dobře, tak ono to zní i pro ty Čechy pak tak jako takový jako divný, že bys prostě řekl jdu na Deep Purple, tak by si říkali, že jsi možná ty trošku jako, víš, jako... No, nebo no. Že frajeří, že to umíš. Že frajeříš, to je podobný, tak, asi nejčastěji blbě vyslovaný slovíčko je jako akce, událost. A angličtině je to event. Je to krátký a stresy na tom vent. A všichni říkají event. A já si říkám, OK, ale když pro tom pracují v tom korporátu a říkají to těm lidem z té jiné, z jiného státu, tak to zní, jako kdyby říkali, půjdeme spolu na A akci. Jo. Tak jak blbě zní A akce, tak zní event, ale jako rozhodně nechodím a neopravuju lidi, jenom si říkám, že když potom mluví v tom mezinárodním prostředí, že je dobrý prostě vědět. A zase za mě nejdůležitější je vždycky to, co lidi říkají a ta message. A jestli děláš něco blbě, tak to není podstatný. Ale na druhou stranu, když prostě jdeš někam do firmy a chceš prostě tam realizovat RN 200 milionů, tak je dobrý to jako natrénovat s někým, kdo ti s tím pomůže. Pokud ale prostě se ptáš na dovolený nebo s kamarádem kecáš u piva, vůbec to není podstatný. Hele, k tomu mě vždycky přišlo, že ty lidi právě, co třeba chvíli byli někde v zahraničí a pak se vrátili, tak vlastně začali vyslovovat ty věci správně, ale vlastně to zní jakoby zvláštně. Takže já vím, že i když jsem se pak třeba vrátil z Ameriky do Česka, takže jsem to zase začal úmyslně vyslovovat prostě blbě česky, tak abych nevypadal prostě tak, že teďka si honím triko, že jsem se vrátil z ciziny a vím, jak se to má vyslovovat. To je o tebe hezké, že jsi tak chtěl zapadnout. Hele, ty jsi rovnou otevřel první téma, který já tady mám poznamenaný, a to je vlastně sebedůvěra. A mně přijde, že v angličtině a vůbec v cizích jazycích je to velmi důležitá ingredience k tomu se uvolnit a vlastně dát tomu jazyku šanci a vlastně být v tom větším flow, než když jsi vystresovaný, nevěří si. Tak jak získat sebedůvěru v cizím jazyce, konkrétně v angličtině? Kdybych na to znal nějakou jednoduchou odpověď, tak teďka jezdím po světě, přednáším o tom, jsem šťastný milionář. Ale za mě jediný, vlastně neexistuje žádná zkratka. Podle mě jediný způsob je pravidelně jako ze vším, pravidelně zažívat úspěch. Zkoušet to a zažít úspěch. Podle mě největší motivace a největší, co ti dodá sebevědomí, je úspěch. Problém je, že hodně Čechů, aspoň z mých zkušeností Čechů a Slováků, se tak bojí, že neudělají ten první krok, aby ten úspěch vůbec mohli jako zažít. Protože pokud nikoho neoslovíte na ulici, nebo když vidíte turistu s mapou, tak ho obejdete, tak nemůžete zažít to, jako, hej, já jsem mu poradil, kam má jít a on tam trefil. Nebo oni se mě zeptali na cestu, já jsem jim rozuměl. Podle mě je důležitý jako sebrat aspoň trošku odvahy, vyjít malinko z té své komfortní zóny a skoro vždycky podle mě zažijeme úspěch, protože základně se domluvit, někomu pomoct, něco jako zvládnout a ty úspěchy, když se na sebe nabalují, v zážitkové pedagogice máme takovou teorii, říká se tomu žetonková teorie. Žetonková. Pokaždý, když jako se, jo, žetonková. Jo. Jakože vždycky, jak kdyby v ruletě, jakože vždycky, když zažiješ nějaký úspěch, tak získáš jeden ten malinkatý žeton, jo? Token. A čím víc jich máš, těch žetonů, tak potom je pro tebe jednodušší jich třeba 50 risknout. Protože máš 2000 žetonků a jdeš do nějaké situace, kde se musíš strapnit, nemusí to vyjít a riskuješ, že přijdeš o 50, tak ti pořád zůstane 1950 a nebojí se. Ale lidi, kteří nikdy nezažili úspěch, nezažili nějaký jako ocenění a mají těch žetonků třeba 100, tak pro ně úplně stejná situace, risknout 50, je tak moc stresující, že do toho nepůjdou. Tohle jsme třeba zažili na táboře, kde my jsme měli jednou děcka z dětského domova a oni prostě odmítali vstupovat do takových aktivit, které byly riskantnější, jakože se musí strapnit. A my jsme moc nechápali proč, jakože jsem si říkal, tak oni se nechtějí bavit, proč sem jezdili, ale oni tak málo zažili toho úspěchu, že pro ně ten strach z toho, že tohle by taky nevyšlo, byl jako veliký. Když to ty děti z těch dobrých rodin, kde pořád někdo říká, mám tě rád, Petře, jsi dobrý, to zvládneš, tak
oni se vůbec takhle toho nebáli. A podobně to je třeba se studentama ve škole, že občas někdo, kdo prostě to nemá doma lehký, tak než by se nechal vyzkoušet, tak radši řekne, napište mi za 5. Protože on vlastně se bojí vůbec něco risknout. Takže za mě je potřeba pravidelně malinko zkoušet, dodat si odvahu a čím víckrát to lidi zkusí, tím jednodušší je do toho flow a zažít ten úspěch. Ale na začátku to chce trošku odvahy. No. Hele, u malých dětí se říká, že rodiče by měli být takzvaně 100% podporující. Jakože vlastně než tomu dítěti začnu říkat, že dělá něco blbě, tak ho vlastně chválí, že tu činnost vůbec dělá. A já se vlastně, když jsem se učil anglicky, tak vůbec koncept chyb mně přišel vždycky hrozně zajímavý, že už jsem třeba si myslel, že to říkám dobře a pak někdo řekl, ale tohle je blbě, tohle je blbě, tohle je blbě a vrátil jsem se jakoby na začátek. A jak teda lidem říkat chyby, aniž by si jim vlastně na začátku rozbíjel ty malý zárodky nějaký sebedůvěry, kterou získávají? Jak vybalancovat tu pozitivní zpětnou vazbu a s tou, jakože děláš ty korekce? Není to vůbec lehká otázka. Za mě je hrozně důležitý neopravovat každou chybu, protože na začátku těch chyb je spousta a hrozně to ty lidi demotivuje. Takže podle mě je důležitý koukat na to člověka, jak se tváří, jak si věří a tak. A vlastně bychom si třeba spolu povídali anglicky 5 minut a já bych potom řekl OK, let's look at your English. A za mě je super říct, hele, tohle bylo skvělý, tohle si zvládl na jedničku. Hej, jak si řekl keen on? Pecka, já jsem vůbec nevěděl, že takovou frázi umíš. Prostě říct si, co bylo dobře, nevytahovat ty chyby a konkrétně pochválit, co se ti povedlo. A potom za mě je dobrý, třeba bych vlastně vypadáš jako sebevědomý kluk, prostě tak si řeknu, hele, řeknu Petrovi 3 věci, které mi přijdou důležitý zlepšit. Řeknu, hele, jestli chceš, aby to bylo ještě o kousíček lepší, tady jsou 3 věci, které třeba nejsou nutně špatně, ale dají se říct nějak líp, nebo rodilý mluvčí by to řekl jinak. Řeknu nějaký 3 konkrétní věci a řeknu, Pecka, a když tak poprosím, aby si je příště zkusil použít dobře, že ideální třeba i ve škole, je, když s těma studentama něco děláš, pak jim dáš zpětnou vazbu. Mm-hmm. Ideálně třeba neříkáš, že ty chyby dělal, hodíš to na tabuli třeba 3 věty, kde jsou špatně, poprosíš je ve dvojicích, aby zkusil najít chybu. Nakonec to je tak, že oni na ně přijdou sami, ne, že možná ti řeknu, Petře, tohle je blbě, ale řeknu, hele, jak bys řekl tohle? A ty to možná opravíš sám si tu chybu a řeknu, Pecka. A vlastně ani nezažil to, že já bych tě opravoval. A když nevíš, tak já ti to řeknu. A pak ideálně mít nějakou podobnou situaci, kde to můžeš použít dobře, aby si to jako zapamatoval, aby to nebylo jen na konci hodiny. Jo, hele, tady je seznam 20 chyb, ahoj, ale přijď třeba 2, 3 a pak ideálně těch zkusit nechat to zažít ten úspěch, že to použiješ dobře. Protože na druhou stranu, když budeš pořád říkat něco blbě a nikdo ti to neřekne, no jasně. A časem se dostaneš nějakou úroveň, kde zjistíš, že tě to brzdí, tak přeučovat se to je těžší. Takže podle mě to jako, někdy bych možná řekl, jakože tough on the problem, soft on people. Jakože nebát se té chyby, ale dát jí tak jako s úctou. Myslím si, že když máš někoho opravdu rád, že ten člověk to vycítí, že fakt je poznat, když ti dává někdo zpětnou vazbu s láskou a když ti to dává, jako aby ti nasypal nějakou jako stůl do rány. Takže myslím si, že to není žádná velká věda. Krásně řečený. Já dokonce, když mám webinář na téma zpětný vazby, tak já tomu říkám takzvaný posírací feedback a posouvací feedback. Jo? Že když máš tu lásku k tomu člověku, tak ho chceš posouvat a dáš mu ten posouvací. Ale spoustu feedbacků vlastně jsou to, že někdo chce trošku jako rejpnout si do něj, ublížit mu a v tu chvíli to samozřejmě nefunguje. Takže dávat feedback s láskou, myslím si, že jsi to řekl hrozně, hrozně hezky. Že kdyby všichni učitelé si to vzali k srdci a tak. Myslím si, že bude polovička problémů potom v dospělosti u lidí. A ještě mě k tomu napadlo, jak jsi o tom mluvil, tak já jsem dřív, když jsem třeba se koukal na přednášky mých kolegů a když jsem jim chtěl dát zpětnou vazbu, tak já jsem dřív udělal to, že jsem si napsal teda seznam těch všech věcí, co tam bylo špatně. A teď jsem jako, jak jim to říct, že jo. A strašně mě pomohlo, dneska dělám jako zarámování na škále 1 až 10. Že jim řeknu, hele, bylo to super, bylo to 9 z 10. Takže jsem s tím fakt spokojený, bylo to parádní a pojďme se pobavit o tom, aby to příště bylo 9,5. A naraz, když to máš zarámovaný takhle, jakože to nebylo špatný, bylo to vlastně úplně super a tady se to dá o trošku zlepšit, tak ten člověk je daleko ochotnější ty věci přijmout, pracovat na nich, než když mu rovnou nasolíš ten seznam chyb a on vlastně vůbec neví, jestli je na 2 z 10 nebo 8 z 10 nebo 6 z 10. Takže to jenom jsem si k tomu vzpomněl, že takhle jsem se naučil říkat chyby svým lidem já. Neříkám, že vždycky to padne na úrodnou půdu, ale přijde mi, že to je vlastně jako hezký těm lidem to zarámovat. Hele, je to vlastně super, ale pojďme to udělat ještě o trošku lepší. Nádhera. Příště to udělám stejně. Paráda. A ještě jsem si vzpomněl jeden příběh. Já vlastně, když jsem se přestěhoval do New Yorku, tak já, pro mě to bylo psychicky strašně náročný, protože i když jsem angličtinu měl někdy od školky, tak vlastně být v prostředí všech rodilých mluvčích a dělat v té angličtině třeba přednášky a rozhovory, tak byla prostě na psychiku fakt, jako já jsem nezažil větší tlak na sebe nikdy. A pak za mnou přišel jeden Američan a on mi říká, hele,
víš, že mluvíš líp než tady polovička jako obyvatel New Yorku. A já si říkám, tak to je blbost, jo. A pak mi říká, tak se podívej, tak v Chinatownu tam prostě mají jako těžký asijský přízvuk, spoustu lidí z Chinatownu vůbec neumí anglicky. Já třeba chodím k holiči v Chinatownu a on neumí anglicky a celý život žije v New Yorku. A vlastně tady ten jeden jediný feedback, tak já na něj nezapomenu jako celý život, že tahle jedna jediná věta od toho rodilého mluvčího, který mi řekl, hele, mluvíš líp jak polovička tady New Yorkčanů, tak mě vlastně jako úplně dala něco, co už mě nikdo nikdy nesebere. Takže jedna věta někdy může být prostě, že to vyřeší. Jo, já myslím, že to je něco, co mi nikdy nedohledne. Já vlastně už kdysi dávno, když jsem si jako chtěl dát takové nějaké jako vznešené moto, tak já jsem si jako stanovil. Myslím, že možná jsem to nikdy ještě neříkal, protože je to také intimní, ale jak jsem si říkal, jakože je apatetické strašně. Rozdávat radost a lásku. Já myslím, že když prostě jako chodíš a snažíš se rozdávat radost a lásku, takže že někdy to jsou takové jako náhodné skutky nějaké jako lásky nebo prostě radosti. A nikdy nevíš, jako co se tam může stát nebo může urodit. Mně třeba se někdy stane, že potkám nějaký studenty po 10 letech. A oni mi řekli, jo, tehdy, jak prostě jsi mi řekl tohle, tak mě to nerozeplo, já si na to vůbec nepamatuju. A je prostě dobrý vědět, že každou věc, kterou jako s láskou uděláme, tak se vůbec nemusí ztratit. No. To je hrozně hezké. Hele, k tomu mě napadá, vlastně jak se zdíval teďka na ty aktuální kauzy ohledně angličtiny ministrů, tak ty média mi to nedávaly, tu zpětnou vazbu úplně s láskou. Tak možná třeba taková paní ministryně Schillerová nebo bývalá ministryně Schillerová, tak ta asi už k angličtině nikdy nebude mít úplně pozitivní vztah, když za to dostala takovou čočku. Já nevím, no za mě... To mám tak, že já se k těmhle věcem snažím moc jako úplně nevyjadřovat. Lidi mi jako často tohle píšou, posílají, ptají se. Ale já mám jako vlastně tu sensu jako v vozovkách brand, prostě Broňa. Tak se snažím, aby byl pozitivní, aby to byl takový ostrovek pozitivní deviace, kde lidi se baví o angličtině, smějí se, vzájemně si jako pomáhají a neřeší politiku. Takže se k tomu schválně nevyjadřuju, protože moje zkušenost je, že někdo řekne, jo, prostě kráva, někdo řekne, ti noviny jsou lepší a místo, aby vznikala jako hezká komunita, tak se to rozděluje. Takže přestože mě tyhle jako věci občas láká komentovat, nebo jsem pro ně vlastně už měl předpřipravené takové video, jako že základní fráze, které se bude hodit ministrům a s čím to nevydal. Tak jsem to nevydal a ani jsem to nenatočil, protože mi přijde, že to není, jako, není to vlastně z dlouhodobého hlediska dobrý. Ale myslím si, že hlavní je jako, že myslím, že já bych ji odpustil, že neumí anglicky, protože já neumím spoustu věcí, které ona umí, ale přijde mi nefér, když o tom jako lžeš, když prostě předstíráš, že umíš jednu větu, we will see a prostě snažíš to zaradout, to je to, co mě jako vadí. Já jsem úplně v pohodě, že někdo řekne, hele, neumím anglicky, mrzí mě to, chci se zlepšit, chci to naučit, prostě přihlásila jsem se do lekcí a hej, já budu v tom jako podporovat, chválit, ale co nemám rád, ať už svých kamarádů, studentů, anebo co mi tam nesedělo, bylo, že ona jako předstírala, že je skvělá a asi úplně nebyla. No. A krásné anglické přísloví fake it till you make it v tomhle stranu neplatí. Jo, mě spíš třeba u toho bylo líto u těch ministrů, že já si říkám, tak oni se třeba 4 roky chystají na tu dráhu toho, že budou, když to vyjde po volbách, že budou ministři. A pokud třeba, nevím, se chystám, že budu ministr financí, a je to příklad, jenom nemám nic proti němu, tak si říkám, OK, ta angličtina je prostě... je strašně důležitá, proto bych věděl, co se děje ve světě, jaký jsou ty trendy, co tím světem hýbá, zároveň abych s těma lidma mohl neformálně komunikovat. A že to jako vyřadili na tak vedlejší kolej, mně vlastně trošku přijde takové smutné a zaprděné, jakože já si tady v Čechách vystačím, že si vlastně neumím představit, jak vypadá jejich svět, když nekonzumují jako pravidelně zprávy z celého světa. Přijde mi, že to je jako důležitá součást jejich práce, ale možná mají někoho, kdo jim to přečte, přeloží a každý den dává, to neumím posoudit. To mě přesně k tomu napadlo, jo, že vlastně pokud jsem třeba minister financí příklad, tak pokud nejsem schopný si třeba Financial Times přečíst a vlastně být furt up to date, co se děje ve světě financí a musím být odkázaný možná na nějaký překlady nebo na nějaký rešerše, tak mě by to osobně štvalo. Jo. Já bych si připadal, že jsem jak pátý kolo v odvozu a vlastně mně to přijde, že jako v dnešní době nějaký všeobecný přehled tak je prostě o angličtině. A o tom nečíst jenom prostě český média, ale tamhle si kliknou podívat se, co píšou na BBC, tamhle se podívat, co píšou prostě New York Times. A vlastně díky tomu člověk získává nějaký přehled světový, že jo. Na druhou stranu musím upřímně říct, že jsem samozřejmě jako učitel angličtiny velmi zaujatý. Já rozumím, že kdyby tady seděl někdo, kdo je, já nevím, nějaký fitness trenér, tak bych ti řekl, že prostě hrozně důležitý takovouhle funkci se udržovat fit, nemít nadváhu, abys prostě to dobře přemýšlel a tak. Takže. Jo, jako nechci zapomínat na to, že jsem v tomhle logicky velmi zaujatý. Tak.
Máš za sebe nějaký tipy na třeba dobrý zdroje, který ty čteš, nějaký podcasty třeba, nebo právě pro ten všeobecný přehled v angličtině, co bys doporučil? Já popravdě, záleží totiž vždycky na té úrovni vaší angličtiny. Přijde mi, že totiž pokud jako nemáte angličtinu na té úrovni, že můžete číst ty jako originální texty, tak je to někdy hodně takový, jako že člověk si připadá hrozně méně cený. Já si tam, jsem začal učit anglicky, měl jsem pocit, že umím dobře. A pak jsem se snažil číst The Economist, tak jsem měl pořád jako pocit, že jsem zase hrozně blbej. Takže jenom bych chtěl říct, že pokud jste třeba na nějaké té úrovni, že ještě neumíte úplně skvěle, ale už něco umíte, tak třeba BBC Learning English vlastně často dělali takový, jako že ty zprávy převypráví zjednodušenou angličtinou a v Americe potom je k tomu. Oh. Já jsem zapomněl ten název, ale v podstatě v Americe vydávají takové zjednodušené zprávy, jakože pro lidi, kteří bydlí ve Spojených státech, ale nejsou rodilí mluvčí, když tak, když si Jo, vzpomenu, nějaký tak to simplified vydávají. English nebo něco. Jo, To jsem někde ale zaregistroval, no. I Wikipedia má někde, jo, že jakoby jakože v plain English, jednoduchý je to simple angličtině. Jo, English. jo, jo. No každopádně, že třeba BBC Learning English je skvělý, že tam jsou různé zprávy a tak. A jinak já mám hrozně rád Economist, ale ten je jako drahý, tak to je jako moje takové oblíbené čtení. A jinak zadarmo mám velmi rád BBC, mají to moc pěkně udělané a je to velmi jako hezká žurnalistika. Takže já bych třeba doporučil BBC, to je zadarmo, můžete si najít na webu. A mají hrozně hezkou aplikaci, jako BBC Learning English, pokud jste studenti, každý den tam přibývají nějaké nové články nebo zprávy. V angličtině je tam poslech třeba na 6 minut denně a jsou tam fakt jako zajímavé Wow, to je věci, super. zase je tam. To je super. Když by se měl podívat z nadhledu na Čechy a vlastně jako jejich angličtinu, tak dokážeš třeba vyhmátnout nějaký jako nejčastější chyby, které jako Češi děláme systémově, které se dají třeba jednoduše napravit a nějakým způsobem třeba ti tu angličtinu dokážou posunout, ať už třeba ve výslovnosti, v přízvuku nebo takový jako klasický český chyby. Ale pár jich řeknu, ale největší česká chyba je, že se hrozně podceňujeme. Já jsem tohle si uvědomil poprvé, když jsem začal učit na takých letních kurzech Oxfordu a tam jezdí vždycky jako v létě studenti z celého světa a společně studují angličtinu. A tam prostě přijeli lidi, já nevím, třeba z Brazílie nebo z Itálie a říkám, hello, how are you? How is your English? A oni, my English, fantastic. I say what I say, want to say. A prostě jako hrozně se vědomě řekli, hele, já znám slovíčka, umím anglicky a teď tam přijdou ti Češi, já jsem měl i český studenty nebo slovenský a oni nevěděli, že jsem Čech, takže třeba říkám něco, jako jsme se bavili a oni, I'm really sorry, my English is terrible, I can't say anything at all. A Jo. vůbec jim jako nedochází, že mi úplně skvělou angličtinou řeknou, že neumí anglicky a často se jako i někdy vyhýbali těm konverzacím, protože měli prostě pocit, že mluví blbě, anebo Češi mají takovou speciální věc, že oni si myslí, že když budeš mluvit s chybama, takže ti ty chyby navždycky zůstanou. A takže je výhodnější mlčet, a čekat, až budeš mít skvělou angličtinu a pak začít mluvit. Ale takhle, jak můžeš čekat a sedět na dosmrtě? Já vím, že to není úplně odpověď na tu otázku, ale to nejvíc, co bych jako rád změnil, je, aby jsme Sebevědomí. se začali víc usmívat a víc mluvit. Prostě jediný způsob, jak se rozmluvit, je začít mluvit a nejde jako čekat na nějaký, že to do mě se stoupí, že to nechytnu, to jako třeba chřipku. Ale kdybych měl mluvit o nějakých konkrétních věcech, tak třeba ve výslovnosti my typicky neříkáme věci, které nejsou v české jako abecedě. Třeba my nemáme dvojité V zvuk, jako W, jako why, what. A to dvojité V se dělá vlastně tak, jak kdybys někoho chtěl políbit pohádce, jakože W. Takže jenom si poslední ten rozdíl. Třeba řeknu, jako proč, why, takhle to říkají Češi, why. Anglicky to je why. Jo. Promiň, jsem ti skočil do řeči. Ne, mě ještě k té sebedůvěře mě napadl jeden příběh. Vlastně měl jsem tady hosta Vladimír Dzuro, který vlastně je jeden z nejvýš postavených Čechů ve Spojených národech v New Yorku. A on mi říkal příběh, že měl nějakou prezentaci, jednu z prvních právě v UN, a že během té prezentace na začátku řekl takovou tu českou větu jako no, já moc neumím dobře anglicky, omluvte mě. A že se ho všichni jako potom zapamatovali, jo, to je ten, co neumí anglicky a vlastně se to s ním jako vleklo. A mě říkal, Petře, v žádném případě nedělej to, že sám sebe budeš střílet do nohy tady tím, že vlastně tím lidem to jako řekneš. Protože ty Američani tohle fakt jakoby neodpouštějí, protože oni to nedělají. A když to člověk udělá v tom americkém prostředí, tak sám sebe strašně schodí a oni se na něj dívají pak jako že je něčím prostě divnej, že se takhle schazuje, no. Tak to jenom možná Jo, ale my to je to pro nás zažíváme. vážně těžký. No, souhlasím, a je to hodně těžký tady ty jako přehodit si v hlavě ty kulturní stereotypy nebo výhybku. Protože u nás je zase naopak je to známka něčeho dobrýho, že, jako, že se nevyvyšuješ. Ty jako úplně příklad jako jiný, ale taky o té kultuře, že hrozně vtipně, si spomenu, jsem byl poprvé v nějaké rodině v Anglii, tak oni mi říkají večer, do you want something for dinner? Chceš něco k večeři? A já jako správný Čech říkám, nah, Ne. that's okay. A oni už se mě nezeptali, a já úplně tam umíral hladem na tom. Hele,
Celou noc jsem se měl hlátat. To je neuvěřitelný. Já tohle říkám úplně stejnou historku, když jsem byl na svém prvním výměnném pobytu v 16 letech, tak přesně jsem přijel do té rodiny a oni se mě ptají, dáš si něco k jídlu? A já jsem udělal přesně takový to, ale ne. A pak jsem byl o tom hladu a říkal jsem si jako, jo, tak někde je chyba. Vychovaný věc. No. A nebo my to máme i třeba, že když děláme konferenci, tak spoustu řečníků vlastně první věc, co řekne, něco jako já bych tady vůbec neměl bejt, nebo já jsem se na tu konferenci moc nepřipravoval, nebo já vůbec nevím, jestli k tomu budu mít co říct. A samozřejmě, jak jsi přesně řekl, tak v té naší kultuře je to nějaký znak, nějaký si pokory, že vlastně se na to koukáme jako v dobrým. Jo? Nebo vlastně, já nevím, proč se to dělá. Možná kvůli tomu, že se v Česku říká, že samochvála smrdí a ty lidi se tak bojí samochvály, až vlastně sklouznou na úplně druhý opačný extrém. Neumím to posoudit, ale máš pravdu, že to nepůsobí na ty ostatní tak dobře, že oni jako nechápou v tom pokoru, možná třeba vlastně v tom americkém prostředí a jsi prostě jenom divnej, no. Jo. A ty, vzhledem k tomu, že hodně točíš videa, že jsi hodně vidět všude na sociálních sítích a tak dále, tak jak jsi to měl ty se sebe důvěrou? Jako vylíst před kameru, dělalo ti to, jakoby bylo ti to vždycky komfortní, nebo jsi to taky musel naučit tím časem tomu, že jsi s tomu vystavoval a znova a znova a znova? Myslím si, že to byl nějaký postupný proces, ale za mě bylo jako o dost jednodušší to asi než pro spoustu jiných lidí v tom, že já už jsem v té době, já nevím, plásnu třeba 5-6 let jako denně učil a byl jsem zvyklý, jako, že si stopneš před tu třídu, já jsem učil na Gimplu a tam jsou ty teenagery a oni jsou jako hrozně milí, fajn, ale není to jako úplně nejjednodušší prostředí, že když něco se ti nepovede, tak oni se rádi smějou nebo se občas dělají srandu ze sebe i z tebe. Takže já jsem měl pocit, že mám jako vyzkoušené to, že každý den si někam stoupám a něco jako říkám a dostávám na to nějakou zpětnou vazbu a hodně často se strapní, že jo, něco se nepovede a tak. Takže jsem měl pocit, že ty videa byly jenom jako další krok. Bylo by to pro mě mnohem těžší, kdybych jsem začal, než jsem začal učit, kdybych prostě třeba na výšce začal natáčet videa. A další věc pro mě bylo dobrý, že já jsem ze začátku točil hlavně věci, které jsem měl vyzkoušený, že jsem v tom byl jako sebevědomější, že já jsem v tom videu řekl něco, co už jsem řekl třeba předtím 30krát ve třídě. Věděl jsem, jak na to reagují, co třeba jako funguje, co nefunguje. Ale i tak bylo divný najednou si číst ty komentáře, že najednou jako malou doti řekne do očí, ty vole, jsi nudný nebo buzno, ale napsat to na YouTube umí každej a pro mě to bylo najednou jako, hele, proč mě ty lidi říkají ty zlý věci, jakože v tomhle to bylo zvláštní, ale vlastně nebylo to určitě tak těžký, i protože už mi bylo, já nevím, kolik třeba 25, 30, nejsem si úplně jistý, možná ještě víc, že to nebylo, jakože kdyby mi bylo 17, nebo 13, člověk se nějak hledá tu svou identitu a sebedůvěru, bylo by to jako výrazně těžší, že dneska si myslím, že je to jako náročnější, pokud někdo začne natáčet mladý. I proto, aby mu to nestoupilo do hlavy a nestal se jako trošku namyšlený blbečkem, no to k tomu může velmi lehce sklouznout. Hele, to je nakous věc, kterou mám tady taky, a to je právě téma hejtu, já to řeším skoro s každým hostem, protože dneska, když je člověk v online prostoru, tak ten hejt dostává a právě ty to zmínil teďka. Úplně sám, tak dotkne se tě ještě někdy, když ti něco někdo napíše hnusnýho pod video? Já myslím, že se mi to dotkne vždycky, jakože bych lhal, kdyby ne, ale mám to fakt jako málo, já nevím, plásnu, jestli to je třeba 1%, protože to, co já říkám, je čo hodně nekonfliktní, já se snažím být pozitivní, jasně, občas mi lidi řeknou něco, jako já nevím, ale asi se mě to nedotýká moc, ale vždycky to trošku zabolí, protože snažíš se tam dát to nejlepší, co můžeš. A když tě někdo jako schodí, tak bych lhal, kdybych řekl, že mi to není líto, ale zase, že bych tady jako kvůli tomu nespal, nebo tak, to ne. A občas dostanu jako hate, který je jako založený na pravdě, že já nevím, prostě něco třeba jsem blbě vyslovil a teď se to ty lidi blbě naučí a někdo napíše, hele, prostě to se vyslovuje takhle, podívej, tady je odkaz na cambridgeský slovník, řekl to blbě, teď všichni se to tebe blbě naučí. A to pak tady třeba doma ležím a říkám si, ty, musím se na příště větší bacha, protože mají pravdu, že jsem jako udělal chybu a třeba někdo to bude teďka říkat kvůli mě blbě, nebo tak, no. Takže když něco udělám blbě a někdo mi to vyčte, tak se s tím pak jako trápím, no. Jako ne, že bych jako kvůli tomu vůbec nespal, nebo tak, ale vždycky se mě to dotkne. Nevím, jestli lidi, kteří říkají, že se jich to nedotýká, tak podle mě je to nějaká forma sebeobrany, že se to nechtějí připustit, ale neumím si to představit, že se tě to nedotkne. Souhlas. Hele. Mě teďka napadla jedna věc, já se na to chci už zeptat strašně dlouho někoho a ty jsi ideální člověk, na kterýho se na to můžu zeptat. Já když poslouchám podcasty v angličtině, tak jsem si všiml toho, že někdy vyslovujou data jako data a někdy jako dáda. Tak, objeme se to správně. Aha, OK, dobrý. A má to nějaký, já bych řekl jako data, řekl bych, že většinou jako v Británii by ti řekli data, v americké angličtině by to bylo data, že já měl třeba studenta z Kanady a tam vždycky říkal data.
protože to tam tak všude slyšel. A já zase, když jsem spíš jako v tom britském prostředí, tak tam bych mnohem častěji slyšel data. Takže já bych to jako, není to 100%, i v Británii jsem slyšel data, ale kdybych to měl jako zjednodušit, tak v Americe bych říkal data a v Británii bych řekl data a obě verze jsou správně. Super, protože zrovna jsem včera poslouchal můj oblíbený podcast od New York Times, The Daily, a oni dělali rozhovor a každý to říkal jinak. A já jsem si říkal, jako oba jsou Američani, vlastně pravděpodobně oba byli reportéři New York Times a každý to říkal jinak. Tak jsem si říkal, že se musím zeptat někoho, kdo tomu rozumí, jako, jaká je ta pravda. Ale měl jsem naštěstí, já samozřejmě většinu, kdyby se s ním zeptal něco angličtině, jak to vědět nebudu, ale tohle zrovna vím, protože ten můj student, když mi začal říkat to data, tak já si říkám, tyjo, to je divný, on to říká blbě, ale pak si říkám, on to říká tak sebevědomě. Tak jsem si to, než bych ho opravoval nebo tak, tak jsem si to vygooglil a oxfordský slovník udává obě varianty jako správné, takže jsem ho neopravoval a něco jsem se od něj naučil. Tak jsme všichni o špetku chytřejší dneska. Hele, já tady mám druhý téma, který krom angličtiny s tebou chci rozebrat, a to je vlastně to, že ty jsi úspěšný podnikatel a vlastně máš spoustu online kurzů. A téma, který by mě zajímalo, a ty jsi ho zmínil, ještě než jsme zapli natáčení, co vlastně teda děláš? Protože spoustu lidí si říká, že se tě ptá, jako, co teda děláš, když teda máš ty kurzy, tak jako je to znamená, že jednou za měsíc natočíš kurz a pak nic neděláš, tak co dělá takový Broňa? No jo, máš pravdu, že jsi to zmínil, protože je to taková otázka, která mě... Jako trápí je silné slovo, ale která se mě hodně rezonuje se mnou, protože lidi mi říkají, kámoši třeba v hospodě, nebo tak jako, nebo je rodina, hele, co ty vlastně děláš, nebo se mě tak nenápadně třeba maminka ptá, máš dost práce? A, protože dokud jste učitel angličtiny na Gimplu, tak je to zlatý. Jo. To je, já jsem vlastně skončil minulý školní rok, takže teď poprvé tohle první školní rok, kdy neučím, po snad asi 10 letech. A do té doby jsem prostě lidem jako... Já nechci říct, ale já jsem říkal, když se někdo zeptal někde na party, co ty děláš, já jsem řekl, jo, já učím na Gimplu angličtinu a každý si to umí představit a bylo hotovo, nemusel jsem nic dělat. Babička, prostě všichni věděli, Broněk učí na Gimplu angličtinu a bylo jakoby staráno, ale teď, když už tam nejsem, tak nechci úplně lhát, že tam jsem. Takže s tím trošku bojuju, takže na první dobrou říkám, že jsem nadšený učitel angličtiny, ale když lidi se zeptají vlastně, co dělám. Já jsem si to pro sebe sepsal, protože pak s tím jako bojuju a nevím zatím, jak to zjednodušit, takže jestli chceš odpověď aspoň na 3-4 minuty, kratší to nemám, je to v pohodě. Je to v pohodě. Tak jedna z věcí, kterou typicky dělám, je, já bych to nazval jako pracovně projektový manažer. Já vlastně mám tým třeba 20 lidí, který mi nějakým způsobem pomáhají, než by jako pracovali pro mě jako naplno, ale já nevím, třeba chystám, plácnu, máme tady s Albi takový hry, vidíš, tady mám zrovna rozmluvíme Česko a máme prostě takhle vždycky tady třeba work and jobs. A teď, když máme takovýhle hry a připravujeme to, tak vlastně já mám nějakýho třeba, nevím, tam je tam někde grafik, je tam nějaký rodilý mluvčí, který to čte. Mám nějaký třeba, když napíšu nějaký hry, pošlu to třeba týmu učitelek a poprosím, aby to zkusili zahrát s dětskama. Oni mi pošlou zpětnou vazbu, ale tohle děcka bavilo, tohle hráli, tohle bylo moc těžké. Já to zkusím to nějak zakomponovat, pošlu to na nějakou třeba jako jazykovou korekturu, potom to pošlu zase někomu dalšímu, aby to přečetli, dali mi zpětnou vazbu, jestli je to porozumění schopné. A pak se řeší grafika, obálka, co se tam napíše, pro koho to je. A takovýchhle projektů třeba teď mi běží jako 12 zároveň, už je to třeba nějaký online kurz, příprava nový knihy, příprava, nevím, třeba kurzu pro učitele, chystám knihu her pro učitele a hodně času mi zabírá vlastně komunikovat s těma lidma, kteří říkají, hele Broňo, chceš tohle nebo tohle, je tahle grafika dobrá a tak. Takže tady vlastně jako máš pocit, že řídíš jako nějaký malý projekty. Potom bych řekl, že jsem taková mluvící hlava, to znamená, že třeba se mi splní sen a někdo tak slavný, jako ty si mě pozve do své slavné show, takže já tady radostně sedím a jsem z toho nadšený. A tak nějaká část, prostě kdy chodím a mluvím o tom, že naučit anglicky se může každý, kdo vlastně chce, že to není nic těžkého, že to zvládneš. Takže o tom hodně mluvím a potom vytvářím nějaký obsah na YouTube, ale i vlastně na stream, na spoustu dalších sociálních sítí, na Instagramu mám každý den nějaký nový jako post. Teď jdu takový motivační citát, je sběrem od 15 let, tak z toho jsem jako nadšený, že můžu tu svou sbírku citátů každý den sdílet jako jeden, vždycky anglicky, česky a nějakou mini lekci k tomu. Takže projektový manažer, mluvící hlava. Jenom aby jsme si to tak sledují tě a je to super. Takže pochvala. Děkuji. Instagram děláš moc hezky. Určitě Broňu sledujte, pak pošlu nebo dám odkazy všude do popisku, kde všude tě můžou lidé sledovat. Ale myslím, že Instagram je teďka docela jako furt taková síť, která je na zestupu. Co TikTok? Zkoušel jsi? Mm-hmm. Taky. Ale jsem si tam připadám sem trochu cizí. Já jsem si to vyzkoušel, protože podle mě zkusit se má všechno. A čísla tam byly skvělý. Takže jsem třeba natočil video, kde jsem řekl, hele, schválně, jestli víte, jak se řekne anglicky, nebudu tě zkoušet, neboj. Přijel jsem do Brna, jo?
A pak řekl, ne, ne, takhle to není, je to takhle, to má třeba 150 tisíc klednutí a jako na mě to je jako skvělý čísla, ty si vezme, že to je něco, co ti trvá minutu připravit. Takže jsou to jako obsah na různý sociální sítě a pak je to nějaké takové jako řízení toho podnikání, jak mám třeba virtuální jazykovku, to je jaký můj jako projekt, který mě hrozně těší, že vlastně se snažím mít na jednom místě nejlepší učitele angličtiny a oni nám posílají videa, my je přijímáme, většinou nepřijímáme, když je přijímám, tak s těma lidma nějak pracuju, dělám pro nějaké školení a semináře, zároveň říkám studentům, pojďte studovat za našimi učitelem, a je to jako pecka, takže to je jedna z věcí třeba, která mě jako teď velmi těší. Takže je to takový, že je spousta jako malinkatých projektů, pak edituješ ty videa, koukáš na ně. Bylo by to hrozně nudný, ale nemám na to jednoduchou nálepku, víš, že to není jako já jsem spisovatel, píšu knihu. Možná to máš podobně, takže jako tuší, že je to prostě jako náročný. No já to pořád, úplně nesnáším. Kdyby někdo věděl, jak to mám říkat jednoduše, tak mi když tak dejte vědět. Ale jako otázka, když někde přijdu a někdo se mě zeptá, co děláš, tak mě naskočí jako šest věcí, které jako nějakým způsobem dohromady dávají to, co dělám, ale žádná není taková, jako že by obsahovala víc než tu jednu šestinu. Že? Takže vlastně dneska, a myslím, že to je takový jako standard u lidí, kteří pracují na plný noze, že de facto mají prostě 5-6 prací, jak jsi to přesně popsal. Jsi projekt manažer, jsi učitel, pak děláš rozhovory, youtuber, na sociálních sítích. To je taky vlastně jako skoro full-time práce dneska sociální sítě, nebo vlastně spravovat si svůj vlastní jako brand, že, na všech těch sítích, kterých je dneska strašně moc. A když vytáhneš jenom tu jednu věc a řekneš, jsem spisovatel, tak to prostě není pravda. Já se necítím jako spisovatel, že jo. Necítím se jako youtuber, necítím se jako podcaster, protože všechno to jsou jenom nějaký, jako, necítím se už ani jako podnikatel, protože firmu dneska řídím jako půl den nebo den v týdnu a jako taky, jako říkáš podnikatel, tak si představíš někoho, já nevím, kdo fakt každý den tam je v té firmě a prostě to řídí a to už taky nedělám. No, tak co teda říkáš? No já právě to nesnáším, takže neříkám radši nic, řeknu ale nic, takový to český, jo. No. Tak já prostě říkám, že jsem nadšený učitel angličtiny a to je pořád pravda, super, i když jako toho reálného učení není tolik, ale pořád tam nějaký je třeba občas. Mám to tady napsaný v rámci přípravy, tak první věc, co jsem si napsal, nadšený učitel. A chtěl jsem se tě hnedka v úvodu zeptat a zapomněl jsem na to, jestli jsi vždy nadšený, protože ono jakoby udržovat nadšení je jako těžký, tak máš i třeba jako období, kdy se ti fakt nechce, třeba do té tvorby, že jsi měl nějaký jako kreativní blog, že jsi říkal jako tak teďka fakt nechci točit žádný videa, nebo teďka nechci vidět ty lidi a jsem fakt nenadšený učitel. Ale že bych si řekl, jsem nenadšený učitel, to se mi ještě nestalo, ale že se ti nikdy nechce úplně přirozený, ale přijde mi, že moje práce je hlavně asi to vnímám s těma, když pracuji s lidma. Když já prostě se rozhodnu 2 týdny nenatočit video, tak se vůbec nic nestane, prostě ho nenatočím. A to, já nemám žádný jako závazek to udělat. Ale když do třídy, když na nějakou přednášku, když prostě já nevím, učit na pajdák, tak to vnímám, že součást mojí práce je být jako milý, nadšený, nemusím jako úplně skákat metr nad zemí, ale moje práce je být jako milý a předat jim nějakou radost, nadchnout do něčeho. Takže to vnímám, že to jako když hráš do divadla, hraješ komedii, nemusíš být úplně nadšený, ale prostě svým způsobem to vnímám jako že jsem částečně herec, než jsem přetvařovatel, ale je to prostě vnímám to tak, že si to ty lidi zaslouží, aby tam ten, za kým přišli, byl nadšený a měl radost z toho, že je vidí. Takže to snažím nechat venku za sebou, ale samozřejmě není to tak, že by každý den jako vstal a byl jsem nadšený, že máš, já nevím, může nějaké rodinné problémy, někdo může být nemocný, koho máš rád. A přijde mi jako úplně v pohodě i o tom mluvit, třeba zvlášť jako učitel s těma studentama, protože já se jich taky ptám, jak se oni mají a nechce, aby mlhali, ale takový ty učitele, který každý den přijdou do třídy a postěžují si, jak to všechno stojí za prd a jak je doma někdo rozčiluje, tak mi přijde, že to je velmi neprofesionální. Hele, já vím, že spoustu Čechů říká, že když se ti Američani ptají jako how have you been, nebo how are you doing, nebo něco takového, takže nechtějí znát tu odpověď, ale já jsem xkrát zaregistroval to, že opravdu, když jsem se těch lidí zeptal tu konverzační jako how are you doing, takže mi opravdu začali i Američani říkat jako i třeba nějaký svoje životní strasti, které zrovna prožívají. Tak jak to teda je? Protože spoustu lidí říká, že teda ne, že, jako, že to je jenom konverzační, že to je jak pozdrav. Ale já jsem xkrát zažil, že ty lidi opravdu to vzali tak, že se jako rozpovídali. Tak kde je tady pravda tady u toho tématu? Ale kde je pravda, je fakt těžká otázka. Jako všeobecně, minimálně třeba Británie je to tak, že je nezdvořilé jim to začít vyprávět, pokud to není situace, která se to říká. Ale my dva sedíme v hospodě a ty jsi třeba rodinný mluvčí nebo já a jdeme spolu na kafe nebo na pivo a v té chvíli, když se ti zeptám, hej, jak se ti daří, tak je v pohodě, prostě mi říct, hele, takhle a takhle. Ale já třeba jsem se takhle strapnil v Irsku, když jsem poprvé byl jako v anglicky mluvící zemi na pokladně. Prostě jede Tesco pokladna, za mnou 10 lidí a ta paní říká, hello, how are you? A já úplně, no já jsem tady ještě sám v tom Irsku, teprve se tady zabydlu, jsem taky trošku ztracený a ty na mě vyděšně koukala, protože viděla tu řadu lidí za mnou.
A ona to vnímala jako pozdrav. Takže podle mě často to lidi říkají na ulici, nebo když je jako jasný, že spolu nebudete trávit další dobu, tak bych jednoznačně vždycky řekl, hele, I'm fine, it's good. Ale je jasný, že když najednou, já nevím, s někým jdeš v autobuse a máte na sebe dost času, že nevadí začít jako říkat něco jiného. Ale v takových těch situacích, kde je jasný, že vaše konverzace pravděpodobně nebude trvat dlouho, tak ty lidi dost rozhodí, jako tu paní v tom Tesku, když já jí prostě začnu tam říkat, že jsem to takový osamělej a tak ona fakt jako evidentně byla v rozpacích a vůbec nevěděla, co má dělat. Si přesně vzpomínám první moment, kdy jsem to zažil, jel jsem ve vejtahu a nastoupila ke mně paní, která bydlela jakoby na stejném patře jak já a já jí říkám, hey, how are you doing? A ona mi začala vyprávět, jako, co ten den dělala a byla to Američanka. A já jsem si říkal, jako, tak jak to teda je? Ale možná to bylo tím, že jsme to spolu jako jeli tím vejtahem. Ale hlavně každý je jinačí, že jsou lidi, kteří jako v češtině, že z každý jiný. Možná to je jiné třeba v Americe nebo Británii. Myslím, že jako Američani jsou to taky víc otevření, že v té Británii třeba můj šéf ve Skotsku mi prostě říkal, že on považuje jakoukoliv jinou odpověď než I'm fine za trošku nezdvořilou. Jo? Ale myslím si, že oni jsou trošku víc jako rezervovaní, že možná v Americe je to trochu jiné, nemám z Ameriky jako velkou zkušenost, ale třeba v Británii prostě jsem jako cítil, že I'm fine, to je takový jako smutný příběh. On je vesele smutný, když tomu právě tomu Johnovi, který mi vždycky říkal, I'm fine, říkám, John, how are you? On, I'm fine. Říkám, John, really, how are you? On, no, I'm fine. And John, come on. A on říká, my father died yesterday. Ale i přesto mi prostě dvakrát řekl, I'm fine. A prostě on to považoval jako za nějakou slušnost. Jakože by byl prostě nevychovaný zatěžovat mě s jeho problémem. A že každý to cítí jinak. Možná i my, jakože jsme oba Češi, nebo máme spoustu Čechů, a teď bys řekl, ale co je normální pro Čechy? A teď já nevím, prostě jako spousta lidí by řekla úplně něco jiného, než bych řekl ty. Já jsem v tomhle byl hodně takový třeba kritický, já jsem totiž byl v Irsku, já jsem tam žil asi rok a pracoval jsem v takové fabrice, kde fakt jako nutně potřeba lidi na takový jako vstát jako výrobní rinku. A já jsem s těma lidma mluvil a byl jsem jako v šoku z toho, že říkám, hele, jaká nejvyšší hora tady vaše? A oni, my nevíme. A říkám, jak se říká tohle anglicky, oni mi nevíme. A říkám, prostě ti jsou úplně blbý, zabedněný, nic nedělá, protože chlastaj. Ale je to proto, že já jsem přišel z té svojí sociální bubliny, která byla jiná, prostě nevím, ze skautu a tak. A najednou jsem jako byl někde jinam, možná kdybych v České republice, nechci jako někoho jmenovat, žádné místo nebo jako práci, ale že i kdybych já teď šel v České republice na podobnou pozici v podobně malém zaprděném městečku na noční šichtu, kde nikdo moc nechce být. Bruntál nebudeme jmenovat. Takže bych najdu jako potom... No, Blansku, ano. Si myslel, že Češi jsou taky jiní, takže... takže radši nebudu nic jmenovat, tak jenom jsem chtěl říct, že já jsem prostě byl tehdy takový jako kritický vůči, i potom třeba vůči Skotům, protože já jsem tady třeba pracoval, jsem uklízel v obchoďáku a ty lidi byli takový, že jsem si říkal, že oni nic neřeší, oni prostě nečtou a tak. A říkal jsem, hele, Britové jsou takový, Irové jsou takový a zpětně si uvědomuji, že to byla hrozná blbost, tak škatulkování, jako občas je to užitečný, ale málo kdy je to opravdu jako... Jo, já proč jsem to zmínil, tak já jsem častokrát právě slyšel, jako, no, teď ty Američani, oni jsou neupřímní, oni se ti furt ptají, jak se máš, ale nezajímá je odpověď. A já jsem vlastně tohle z toho jako xkrát, prostě tenhle stereotyp jsem opravdu jako zažil jinak. Tak jsem si na to chtěl zeptat a hezky, že jsme to rozebrali. Ještě teda k tvému podnikání, tak jak vlastně ty, jak ti chybí ta škola, jak ti chybí ty děti a vlastně, protože ona to je jako dost jiná práce, že vlastně to podnikání, to je úplně jiná disciplína, když to tak vezmu, než prostě jako práce učitele. No, pro mě se tak prodnilo. Když jsem vlastně začal učit, tak jsem učil nejdřív jako na plný úvazek, pak jsem si ho snížil asi na, jakože jsem, myslím, že v pátek nebo v pondělí jsem nechodil do školy, tak to bylo dobrý, jsem 4 dny a ten jeden den byl na takový ty jako podnikání a online kurzy a tak a postupně jak to podnikání a ty další věci mi jako rostly pod rukama, tak jsem to měl půl na půl, že jsem chodil třeba 2 nebo 3 dny do školy a 2-3 dny jsem měl volno a teď poprvé je to tak, že jsem vlastně pořád doma. A co teda vůbec děláš? Jo, to je fakt těžký, no. Můžu říct, co dělám zrovna teď, já jsem to rozhodnutí jako dozrálo postupně k tomu odejít z té školy. Nebylo to jako, že by mě, že nemám žádný hezký příběh, že by mi třeba řekli, hele, tak učit nemůžeš. A já bych řekl, tak to teda ne. Prostě já buď budu učit dobře, nebo mě vyhoďte, a oni by mě vyhodili. Jako, že nemám žádný, jako, nebyl tam žádný zlomový moment. Prostě to přecházelo postupně a to asi největší uvědomění pro mě bylo, že jsem poslední 2-3 roky nebo zjistil, že nad tím už jako tolik nepřemýšlím. Když jsem začal učit, tak já jsem pořád o tom přemýšlel, to jak bych mohl učit líp, co bych mohl dělat. Tady jsem četl knížky o učení. V podstatě jsem jako žil tím učení, pořád když jsem chodil s kamarádem do hospody, furt jsem jim říkal, jako jaký to je škola, co jsem dělala tak. A poslední jako 2-3 roky té výuky jsem si uvědomil, že to není něco, čím bych žil, že
pořád mě to bavilo, se studentama jsem měl skvělý vztah, který mi hrozně chybí, měl jsem skvělý kolegy, ale už to nebylo něco, co by mě jako v noci budilo ze spaní, k čemu bych si psal vždycky poznámky, že mě něco napadne. Už jsem tu hlavu měl někde jinde, třeba jsem na ten projekt třeba rozmluvíme česky, jsem si říkal, to bylo fakt dobrý, kdyby prostě jsme jako Češi se rozmluvili, nebo začali chystat knihu s Melvillem, já jsem si říkal, to bylo jako fajn, kdyby to vyšlo dobře. A už jsem jako cítil, že prostě to kde jako fakt proto víc hoří, mi je někde jinde. A přišlo mi nefér tam zůstat i v nějaké jako jistotě, jako nějaký, prostě, já nevím, málo kdy zkrachuje státní gymnázium, ale přišlo mi nefér tam být, když už tam nebylo jako ta jiskra to nadšení. Takže jsem rád, že jsem ještě odešel v tom, jako, že mě to fakt bavilo, neměl jsem pocit, že bych to flákal, ale už jsem jako cítil, že jsem na hraně toho si to tak zjednodušovat, jakože... Já nevím, jestli znáš ten vtip třeba, kde ta mladá učitelka do školy a dnes se prostě má plný tašky učebnic, padají, to musí to zvedat. A ty tam máš taky ty pomůcky a teď její starší kolegyně těsně před důchodem a nese si gelitku a tam má akorát jogurt a jabko. A ona jí říká, ta mladá, je to skvělý, vy už to máte všechno v hlavě, a ona říká, ne, já už to mám v prdeli. Tak já jsem jako nechtěl tady k tomu dojít, no. Takže chybí mi studenti, chybí mi kolegové, ale rozhodl bych se znova stejně. No a když se na to podívám z pohledu jakoby té angličtiny a těch kurzů, tak není to tak, že se vlastně, že ty máš velmi obsáhlý kurz na sedu, teďka ti vyšla knížka nebo dvě vlastně u Melvillu, tak není to tak, že jako se dostaneš do fáze, že jsi jako už všechno řek a máš furt jako co dál dělat, jako jaký další témata zpracovávat, protože vlastně angličtina svým způsobem, můžeš si říct, že to je jako nějakým způsobem, že jsi prošel výslovnost tohle a že už to jako je všechno a že jsi už jako naučil vše. Jo, no tam jsem zatím nedospěl, ale myslím si, že jako kdybych bral takhle jako obsáhnutou angličtinu, tak v nějaký chvíli si můžu říct, ale já jsem to jako pokryl. Ale mě vlastně nikdy nebavilo dělat něco jako hele a jedna kurz, a dva kurz a mít něco hotového. Spíš je to tak, že jak bych dal příklad běhání, ale každý asi ví, jako že běhat je zdravý, že to je dobrý. Jo? A můžeš žít 10, 20, 30, 40 let a neběháš a přitom víš, jako, že asi by bylo dobrý běhat. Ale pak najednou přijde něco a to sepne, a ty začneš běhat. Jo? Tak se to stalo většině lidí, kteří běhají, kteří znám, včetně mě. Jo? A já jsem třeba tady mám nahoře knížku, můžeme schválně tady vytáhnout, máme tady přímo nad sebou Born to Run. Já jsem si prostě tuhle knížku přečet a ještě než jsem měl dočteno, tak jsem začal běhat a už mi to zůstalo. Ale neznamená to, že bych předtím nevěděl, že existuje běhání a nikdo o něm nemluvil. Takže já pořád se snažím přijít jako na nový způsob toho, jak lidem, jak jim pomoct zamilovat se do angličtiny. Jak se jmenuje třeba ta knížka, já to říkám často, že pomáhám lidem zamilovat se do angličtiny, tak si říkám, hele, na někoho by mohly fungovat citáty. Hele, někdo potřebuje, nevím, přemýšlím teďka o e-mailovém kurzu pro lidi, kteří jsou jako v důchodovém věku a pro ně občas jako složitý učit se, nevím, ovládat nějaký jako online prostředí, registrovat se tam, takže se přemýšlím třeba teď, jako že bych pro takový lidi hrozně rád udělal kurz, který by ti chodil vždycky jako každý den by ti na e-mail přišla jedna lekce a nemusí se nic učit. Takže hodně přemýšlím jako jakým způsobem pomoct lidem zamilovat se do angličtiny. Se v tom inspiruju třeba od Netflixu, protože Netflix neříkal na začátku, my jsme prostě rental, jak se to říká, jako pronímači CDček, jako půjčovna CDček. Oni říkali, že přináší prostě lidem filmy do života. A když přestali být DVDčka, tak jenom přešli do onlineu a pořád mají tu stejnou misi. A díky tomu jsou úspěšní. A tak já prostě nechci říkat, já jsem učitel, co učí jeden na jednoho, nebo já jsem učitel z Gimplu, ale já jsem někdo, kdo se snaží lidem pomáhat zamilovat se do angličtiny a jenom hledám nový způsoby. Teď zrovna minulý týden měl strašně zajímavý asi dvouhodinový call s jednou firmou, která jako v mezinárodním prostředí se snaží jako používat umělou inteligenci pro to, aby se lidi mohli líp učit anglicky. Že oni vytváří jaké virtuální dvojče tvoje. Je to jako tvůj, jako kdyby ty byl jeden Petr, jako online Petr, a tam by přesně ten Petr má popsaný. Tohle mu jde, u tohohle se zasekne, tohle řekne rychle a vlastně na základě toho tvýho virtuálního dvojčete ti přesně doporučují to učení, že je to nejen jako personalizovaný. Mně přijde hrozně zajímavý systém, takže těch věcí je strašně moc a já se do toho hrozně rychle natchnu. Spíš musím jako hlídat, abych se jako nenatchnul do víc věcí, protože pak mám pocit, že nic nestíhám. Ale já jsem si teďka stáhnul nějakou aplikaci, která na mě vyskočila reklama. A je to aplikace na výslovnost, že normálně jako tu věc řekneš a on ti řekne, v kterém tom slově to říkáš jako blbě. A taky docela, jakože mě přijde... A jak se to jmenuje? Je to Elza Speak? Elza, nebo... jo, je to Elza. Je to dobrý? Že je to ta nejlepší na výslovnost, že to je jako fakt dobrý. Jo. Takže to jsem rád, že jsem to potvrdil, protože já jsem si říkal, jestli jsem neutratil za nějaký skem, že protože ono spoustu těch aplikací vlastně se tváří, že jakoby budou dobrý, ale pak nejsou. Tak co třeba říkáš na Duolingo? Češi teďka v nějaký, já nevím, jo, my jsme právě, nejlepší na světě. Že jsme nejlepší na světě v Duolingu. Moje máti, která nejenom, že poslouchá tento podcast, zdravím maminku, tak zdravím. Vlastně každý den se chlubí vždycky, kolik dní v kuse dělá Duolingo. Tak Duolingo pro tebe...
Je dobrý, nebo je to vlastně dobrá vizitka, jo, že Češi dělají Duolingo? Je to skvělý. Hele, já jsem velký fanoušek Duolinga, ale potřebuji se k tomu vždycky říct, že samotný Duolingo vás anglicky nenaučí. Jo? Mm-hmm. Nebo v podstatě asi, nebo jako může se to stát, ale je to velká náhoda. V podstatě Duolingo vás anglicky samo sebe nenaučí, ale je to úplně skvělý doplněk, protože co oni mají třeba zmáknutý na jedničku, je ta gamifikace. Je to prostě hrozně milý. Jo? A každý den se vám to připomene, lidi jdou ty řady, moje maminka má také hrozně dlouhou řadu, a když už má třeba 600 dní, tak to fakt nechcete porušit. Takže lidi aj na dovolený, když jsou nemocní, prostě se snaží v tom pokračovat. Takže je to skvělá připomínka toho, já se chci naučit anglicky, rozhodl jsem se a makám na tom. A když k tomu potom doplníš ty další věci, tak je to pecka, je to takový hrozně hezký, motivující průvodce na cestě k angličtině, ale sama o sobě nestačí. Je dobrý si jako přiznat, že se z toho přímo anglicky nikdo nenaučí, nebo já nikoho takového neznám, ale znám spoustu lidí, kteří se naučili anglicky a Duolingo bylo třeba to, co zapadlo to první jiskru, nebo to, co jim pomohlo, a pak mohli přidávat i další věci. Takže já jsem jako velký fanoušek Duolinga. Super. A co jsou ty teda další věci, že když teda vezmeme někoho, kdo už šestistý den, šestistý den, podle mě to je skvělé. Strašný slovo, šestistý den dělá Duolingo, tak co bys mu třeba doporučil, aby k tomu přidal, aby právě se třeba víc jako rozmluvil, nebo našel tu sebe důvěru, nebo se ještě dál zlepšil? Jo. Já vždycky lidem říkám, že je důležitý si uvědomit, že nejvíce zlepšuješ v tom, co děláš. To znamená, když budeš vyplňovat gramatické cvičení, nejvíce zlepšíš ve vyplňování gramatických cvičení. Pokud tvůj cíl je být lepší na vyplňování gramatických cvičení, třeba protože tě čeká nějaká zkouška, je to super. Ale pokud se lidi často ptám, hele, co nejvíc chcete anglicky umět, a mi řeknou mluvit. Vlastně proto taky říkáme do you speak English, neříkáme do you read English, do you listen to English. Tak tím mluvit. A říkám dobře, a kolik toho času z téhle vaší výuky věnujete mluvení, když to je to, co nejvíc chcete zlepšit. A hodně lidí mi říkám, no já nemluvím. A říkám, a jak můžeš čekat, že se zlepšíš mluvení, když nemluvíš? To je jako čekat, že se zlepšíš běhání, když neběháš. Takže pokud někdo třeba. Já se vždycky lidi ptám na začátku, když třeba jsme spolupracovali, nebo jsem dělal nějaký studijní plány, nebo jich tak nic doporučuju. Zkuste si říct, jaký je ten váš anglický sen, co chcete umět. A někdo pak má třeba sen prostě přečíst si, já nevím, Hobita v originále. To byl můj sen, jako prostě přečíst si Pána prstenů a Hobita v originále. A pak je dobrý směřovat trošku k tomu a věnovat se hlavně čtení. Třeba u čtení, pokud se chcete zlepšit ve čtení, tak jsou takzvaný graded readers, to jsou zjednodušené knížky, má to 6 úrovní a ta úroveň 1 má jenom 200 slov nebo 300. Takže úplný začátečník může číst a tam jsou věty jako London is a big city. Full of people and cars. Takže pokud třeba někdo se chce zlepšit ve čtení, doporučuji třeba tyhle graded readers. Dneska v každé knihovně v České republice jsou, můžete si je zadarmo půjčit a je to super. Pokud někdo se chce zlepšit mluvení, tak doporučuji zkoušet začít mluvit. Můžete hrát třeba deskovky s kamarádama nebo mluvit sami k sobě. Já jsem třeba mluvil se svým psem anglicky, takže můj labrador pak uměl anglicky, takže to bylo super, přišla jako mezinárodní návštěva, tak ona uměla sit down, kiss me a tak. Takže pokud chcete mluvit, mluvte. Takže já bych se zamyslel, jako, co mě baví, co chci umět a co je pro mě snadno dostupný. A z toho bych se snažil jako udělat nějaký mix. A ideálně něco, kde tu angličtinu aktivně použijete. Je ví, že často lidi píšou něco do učebnic nebo poslouchají, nebo čtou, a to je super, ale ještě potřebujeme něco, aby to aktivně říkali, aby si třeba psali deník, to je super, já si každý den snažím psát deník, aspoň jako pár vět nebo tak, a píšu to anglicky samozřejmě, a donutí to jako sednout si, přemýšlet, pokud můžete, zkuste mluvit třeba, nepřemýšlet, že pro každého je něco trošku jiného podle toho, co on chce a co je pro ně snadný a co ho baví, pokud jste někdo obrovský fan na deskovek, zkuste si zahrát třeba takový aktivity v angličtině, je to super, a pokud milujete Scrabble, zkuste si ho zahrát anglicky, pokud strašně rádi běháte, zkuste si dát něco do sluchátek, pokud milujete chodit na bar a balit tam holky, zkuste si vybrat nějaký, který mluví anglicky a udělat to v angličtině, prostě ten váš koníček nějak spojit s angličtinou a pak to jako jde skvěle. Když někomu řeknu, ale čtení je super, protože podle mě čtení je super. Měl jsem třeba skvělého studenta Krištofa a ten prostě nenáviděl čtení. On by dělal odchodný cokoliv, aby radši 45 minut klikoval v té hodině, než aby si musel číst. Jo? A v té chvíli samozřejmě, kdybych takovýmu Krištofovi řekl, hele, nejlíp se naučit, když budeš číst, tak on mu bude, bude věřit. Týden kvůli mě bude číst a pak s tím stejně sekne, protože ho to nebude bavit. Hele, mě vlastně napadá, že jako já aktuálně jsem zamilovaný do angličtiny, že mě angličtina začala strašně bavit. Já se vlastně těším, když mám přednášku v angličtině. Já jsem si to vyhodnocoval, že loňský rok jsem měl třetinu všech přednášek v angličtině a já se na to těším víc než na ty český, protože když se to povede, tak pak mám daleko lepší pocit, než když v češtině, kde už to očekávám, že to bude dobrý, nebo tak tam už jako sám sebe nepřekvapím, ale v té angličtině vždycky mám ten jako zdravý adrenalin a pak, když to dopadne dobře, tak ta emoce je daleko silnější. Takže já jsem se do té angličtiny zamiloval, ale trvalo mě to opravdu jako tak tři roky. A ty tři roky byla ta cesta jakoby dost bolestivá, když to tak řeknu. A vlastně, jak bys doporučil, jak tuhle tu třeba cestu zkrátit pro lidi, aby to netrvalo tři roky? A co můžou být nějaké jako shortcuty, zkratky v tom,
jako zamilovat si tu angličtinu prostě rychleji. Ale jsme ve scoutu říkali, já tomu věřím, že zkrátka je nejdelší vzdálenost mezi dvěma body. A že ty, já úplně jako na takový nějaký jako zkrátké hacky v té výuce angličtiny úplně nevěřím. Ono se prostě říká, že i třeba v Cambridge spočítali, kolik hodin zhruba trvá dostat se z nějaký úrovně na nějakou. A nejčastější problém, který já vnímám, ale to nebyl tvůj problém, ale u hodně studentů je, že oni říkají, já se učím anglicky už třeba 7 let. Ale co oni tím myslí, že třeba denně udělají 10 minut Duolingo, jenže denně 10 minut Duolingo je 70 minut za týden a to dělá, nevím, teď, jako když to hodně zjednodušíme, třeba 400, ne, kolik, 50, řekněme 60 hodin za rok by to bylo. Jenže abyste se posunuli jednu úroveň, tak se říká, že to je třeba 200 hodin. To znamená, že abyste se vůbec dostali z jedné úrovně na druhou, tak to s tím Duolingem musíte takhle šudlit třeba 4 roky. Ale mezi tím to taky zapomínáte. Já mám jako pocit, že vlastně největší problém je, že lidi mají pocit, že se učí, ale nedávají tomu dost a tak se nezlepšují a přijdou o tu motivaci. Že vlastně já bych doporučil, zkuste do toho jako vletět, říct si, hele, teď budu makat měs na angličtině. A pokud budete dělat, nevím, že lidi říkají, že vždycky nemají čas, ale pokud budete dělat třeba angličtinu, plácnu hodinu denně měsíc, tak na konci toho měsíce uvidíte takové zlepšení, že to je ta největší motivace. Já si to představuji jako, že to je jak hubnutí. Jo. Kdybys prostě držel měsíc dietu a zjistil, že si nezubnul, nebo si zubnul, já nevím, 2,3 kg, tak se na to vyprdneš. Ale když budeš držet nějakou dietu, a zjistíš na konci měsíce, že si třeba o 3 kg lehčí, tak si říkáš, ale funguje to. A jsi hrozně namotivovaný v tom pokračovat. Takže za mě je důležitý zažít úspěch a ten zažijete jenom, když do toho dáte tu energii. A já hodně vidím, jako, že lidi se tak jako busy jedou třeba jednou za týden mají hodinu s někým třeba na 60 minut a pak nic nestíhají a mají pocit, že se nezlepšou. A on to je logický, protože tomu nedali ve většině případů dostatečně velký úsilí. Takže já bych navrhl, zkuste si jako s touhle prioritu a dát si to do Google kalendáře, jako kdyby to byla schůzka třeba s nějakým důležitým obchodním partnerem. Všude to rozhlásit, že se naučíte anglicky a tě trapný jako v tom selhat. Nebo se i domluvit nějakého parťáka na to. Já když jsem začínal třeba s běháním, tak se mi fakt nechtělo, ale i když pršelo a viděl jsem, že venku čeká Karel, máme prostě někde strasa Karel to mám bez mobilu, tak mi bylo trapný tam za Karlem nepřijít. Takže jo, to funguje, jako, v podstatě, když si vezmu třeba tvoji skvělou knihu Konec prokrastinace a celý se to napasují na angličtinu, tak to bude fungovat skvěle. Hele, ještě mám dvě témata. Mně se s tou moc hezky povídá a mě by jedno z těch první, který chci rozebrat, tak je vůbec školství. Ty máš ten vhled do toho, jak funguje výuka angličtiny na Gimplu, nebo prostě učíš i na pedagogické fakultě. Tak co si myslíš, že by potřebovalo české školství, aby vlastně ty děcka tu školu opouštěly a měly pozitivní vztah angličtině a nějakým způsobem tu úroveň prostě dostatečnou? Jak zreformovat nebo jak změnit ten systém tak, aby angličtina vlastně byla potom přirozenou součástí života? Ale jednoduchá odpověď je, že nevím, jo. Nechtěl bych být třeba v roli ministra, nejsem na to jako... neumím to. Protože já ti vysvětlím, jak to říct. Já, když jsem nastoupil do školy, tak jsem si měl pocit, že prostě vím, že to je lehký, ale po 10 letech ve školství je důležité si uvědomit, že to je všechno hrozně provázané, že není žádný jednoduchý řešení, že to je prostě stejně asi, je to jako blbý přirovnání, ale třeba prostě s problémem drog, jo. Takový někdo řekne, hele, tak prostě budeme drsní, všechny ty dealery zavřeme a bude vyřešit to ten problém. Nevyřeší. Budeme strašně hodný, všechno legalizujeme, bude to super, taky ne. Je to pořád ohledání nějaký cesty. Já to vnímám, že první, co my potřebujeme, je poptávka po lepším školství. A tomu hrozně pomohla pandemie, protože dokud rodiče měli pocit, že škola má vypadat tak, jak když oni studovali, tak o spoustu těch jako progresivních jako pokusy vnímali spíš negativně, protože oni nechtěli, aby ta škola změnila. A až teď mám pocit, jak lidi doma viděli na laptopech, jako co se tam učí za blbosti. Jakože to je vlastně ztráta času, spousta věcí, které si můžete kdykoliv vygooglit, se učit na spaměť, že to k nikam nevede. Myslím všeobecně teďka ne u angličtiny třeba. Tak nebo když viděli, já nevím, že hodina angličtina celou dobu mluví ta učitelka, mluví česky, tak mi chodil jako e-mail, hele, je to v pohodě, proč nemluví česky, když je to angličtina. Neměl by mluvit ty děti, když oni se potřebují zlepšit, ona už to umí, ne? Myslím si, že začal být jako cítit poptávka po jiném školství. A to je úplně to první, co my potřebujeme. Podle mě nejde vnutit lidem kvalitní školství, když oni nestojí. A já teď to poprvé jako za ty roky tu poptávku cítím. Tohle jsem jako velký optimista, že spousta rodičů si přeje, aby to bylo jiný. Super. A druhá věc je, aby to přišlo zároveň jako ze spodu z těch lidí a taky z vršku, protože já si vzpomínám, že já když prostě učím učitele, mám nějaký třeba semináře, workshopy, školení, mám nějaký kreditovaný kurz, kam chodím jako učitele se učit, nebo prostě povídáme si o tom, jak učit pomocí zážitkové pedagogiky, tak já naražím na to, oni říkají, hej, to je pecka, ale my máme prostě nějaký jako plán a my musíme pokrýt ten plán. Tak já jim říkám, hele, tak prostě do té třídní knihy napište, já nevím, past perfect, revision, nevím, třeba cvičný test na předminulý čas a prostě s těma dětskama hrajte, běhejte po té škole, jako nikdo zpětně nedohledá, co jste v té třídě dělali, co napsané v třídní knize. Ale je to takový jako podvod, jo? Nebo často mi řeknou, hele, máme tady učebnici a všechny třídy jedou stejně, vždycky tuhle lekci děláme všichni. A dál, když by teďka vidím, že ty dětka jsou smutný, já chci s ním udělat něco jiného,
Tak já bych to jako nestihla, jakože mají pocit, že je tady nějaký penzum, který je nutný pokrýt, ať to jsou stránky v učebnici nebo nějaký kurikulum, a ta škola na ně tlačí, že to musí jako pokrýt. Jakože když teďka vynecháte minulý čas, tak oni nikdy nebudou mluvit o minulosti, ty studenti. Já vím, že to jako zní pošaháně, pokud nejste ve školství, ale ty učitelé cítí, že nějaký jako tlak, aby dělali přesně to, co se jim říkám. Mají tam jako málo svobody. Mm-hmm. A zároveň třeba ředitelé jsou zahlcený jako administrativou. Já vím, že moje ředitelka zatím byla ve škole od rána do večera a doufám, že teďka jako to můžu říct. A vlastně já mám pocit, že nikdy neviděla moji hodinu. Jako za těch 10 let nikdo z té školy se nikdy nepřišel pojat, jak učím. Ale já si jim nedivím, jako oni od rána do večera vyřizovali papíry, dotace. Já nevím, že nefunguje kopírka. Takže hrozně jako by bylo super, kdyby v té škole byl někdo, kdo by měl nějakou vizi, jakým stylem chce učit a měl čas s těma učitelema sedět, mluvit o tom, přijít do té výuky, dát jim zpětnou vazbu. Zároveň, když jsem třeba přišel do školy učit, tak vlastně všichni učitelé učí a oni řeknou, tam máš třetí B, tak běž. A já jakože poprvé jsem si vzpomněl, jakože co mám dělat a co když nebudou se nutit mluvit. A tam jako nebyl nikdo, prostě to seš ty, přijdeš tam před ty děti. Já si vzpomínám, že tam přišel, říkám hello, hello, tam jedna holka seděla takhle úplně vzadu v rohu. A říkám, can you please come here? A ona, ne, ne. A já, please, please, a ona. Ale bylo dobrý, že by to říkala anglicky. This is my place, I like it, I don't move. A teď já jsem prostě celou takhle 10 lidí na jedné straně vepředu a ona se tam vzadu. A já jsem možná nevěděl, co mám dělat. Pajdák mě nepřipravil a nebyl tam nikdo, s kým bych se to mohl bavit. Takže co mi přijde, že je dobrý, třeba že mají v Německu, že vlastně když přijdeš do školy, tak první rok máš takovýho jako parťák, jako učitel, supervizi. Zkušený, jako supervizi, a on si s tebou o tom povídá, pomůže ti, víš, na to nejsi sám. A je to jako jedna z mnoha malinkatých věcí. Nemám na to jednoduchou odpověď, ale můžu říct třeba, že ty učitele, který já potkám na Pajdáku, takže jsou skvělí, jakože chtějí učit dobře, umí anglicky skvěle. A chtějí to dělat dobře. Jako já neznám někoho, kdo by řekl, ty, já dneska budu učit na prd, budu nudnej, budu učit tak, abych prostě mě nikdo neměl rád, protože každý chce učit dobře, jenom si často na to sám a hodně často ti chybí pozitivní vzor, jak to má vypadat, protože my jsme oba asi zažili takovou školu, kde ty sedíš, tam je nějaký učitel, on přichází jako studnice moudrosti, ty jsi jako prázdná nádoba, on tě má naplnit, aby vykopnout z té školy. A tohle my jsme všichni zažili. A ty učitelé, když přijdou najednou do té třídy, a tak pokud jsi jako sám nejistý, ve stresu, nevíš co a jak, jsi tam poprvé, tak podle mě sklouzneš k tomu, co máš zažitý. A co máš zažitý? Těch 9 let, kdy ty jsi tam prostě měl sedět a být ticha, pak 4 roky na gymplu, kde většinou sedíš a máš být ticha, pak na vysoký, kde všichni jsou jako chytrý a ty si máš dělat poznámky z toho, co ti říkají. A je hrozně těžký najednou to jako zlomit to paradigma a přenést tu odpovědnost na ty studenty, nebo nechat je, ať si vyberou, co chtějí dělat. A jako vlastně ztrácíš kontrolu na tou třídu, pokud podle mě učíš dobře. Protože v té chvíli jako podle mě dobrá jazyková výuka znamená, že mluví ty studenti a ne ty, běhají po třídě, mluví ve dvojicích, něco řeší, přichází na nějaký problémy, snaží se s nimi nějak vypořádat a ty tam sedíš, usmíváš se, pouští hudbu a občas si je pochválíš, ale jako zvenčí to vypadá jako divně, jo? Že já měl třeba dobrou zkušenost ze skautů, z táborů a takových věcí, že mě vlastně jako neděslo, že lidi kolem běhají, řvou a pořád je může mít pod kontrolou, mít je rád, ale pro běžného učitele, který nezažil třeba nějaký, já nevím, skaut, zažil pedagogiku, tak je to jako těžký se toho vzdát. A moje zkušenost je, že když to zažijí, třeba v roli studentů, že třeba přijdou prostě na nějaký seminář 8 hodin, tam s nima jsem a vlastně já se s nima hraju tak, jako byli ti studenti, aby si zažili, jaký to je z té druhé strany, tak oni mi potom říkají, že mají odvahu to zkusit. Ale zkusit to jen tak je hrozně těžký. Takže za mě je to spousta malinkatých kroků. Promiň, že jsem ti nedal nějakou jako cool odpověď, ale uděláme to. Dál. Jako, mimochodem shoduje se na té odpovědi, i když jsem tady měl Ondřeje Štefla, tak první věc, co říkal, že musí nastat ta poptávka od těch rodičů, že to je to hlavní. A vlastně shoduje se v něm i v druhé věci, že on říkal, že do cioškol nejvíc lidí mají právě jakoby třeba bývalý skautský vedoucí a tak dále. Jo. Takže i ta zážitková pedagogika, že vlastně dobrý učitel tyhle ty jako nástroje nebo skills té zážitkové pedagogiky, tak určitě jako nemůžou moc uškodit. Ale zároveň jako vnímám jako velký nebezpečí to, že ta poptávka může vytvořit jako dvourychlostní školství, že lidi jako z mojí sociální bubliny, z větších měst, který prostě na to mají, tak budou svoje děti posílat do školy, jako jsou třeba z školy, které jsou podle mě jako skvělý, ale zároveň já třeba hodně řeším to, že ty děti tam žijou v nějaký bublině a já si myslím, že pro společnost jako celkově je strašně nezdravý třeba mít já jako taky ty výběrové školy nebo 8letý gymnázia. Každý dítě na 8letém gymplu je líp, než kdyby tam nebylo. Jo? Že pro to dítě je to super a pro jejich rodiče, já chápu, proč tam chtějí, ale pro celý stát je to podle mě strašně škodlivý. Že tady v tom jsem takový jako rozpačitý, že ideálně by bylo, kdyby z CIO školy inspirovali české školství, aby začalo učit jinak, ale já se spíš jako bojím, že budeme mít jako skvělé školy pro bohatý lidi, kteří zajímá školství. A o to horší školy pro ty ostatní, že to je něco, z čeho mám pak jako obavu. To je super, že takhle nad tím přemýšlíš, protože mně přijde, že tohle se přesně třeba děje v Americe, jo? Že bydlíš na Upper East Side
a tvoje děti chodí do školy, která je spádová pro Upper East Side, a jdeš dvě zastávky metrem a máš Harlem, a tvoje děti chodí do spádové školy Harlemu, a už od toho dětství se to takhle začne rozbíhat a ty lidi už se vlastně mezi sebou jako nikdy nepotkají a pak jdou na ty elitní střední školy, elitní univerzity a ta segregace tam probíhá a vlastně jakoby třeba rasismus v Americe není takovej, nebo v New Yorku není takovej, že by někdo jakoby někoho, kdo má jinou barvu pleti, nějak jako osočoval, protože tam každý má jinou barvu pleti. Ale rasismus tam je právě ten strukturální systémový spíš právě v tom, že ty lidi, kteří žijou v nějaké komunitě, tak chodí do školy, která vlastně v nějakým způsobem předurčuje, a to je jako zásadní strukturální problém, který v Česku je asi i v menším se objevuje, ale to, co jsi popsal, takže by to mohlo být horší, že by se to s tím časem taky začalo rozvíhat. A přesně jak jsi to říkal, že pro toho jednotlivce, já jsem z 8. Gimplu a já jsem to miloval a vlastně chápu, proč lidi mají rádi 8. Gimply, protože já jsem se tam cítil skvěle, měl jsem skvělý spolužáky, skvělý učitele, ale strukturálně z toho pohledu nahoře vlastně bylo dobrý, aby to bylo co možná nejvíc, jak to říct, prostě inkluzivní. Inkluzivně to tak. Jo, tomhle miluju a úplně odbočím, jako zlehčím to české hospody. Přijde mi, že česká hospoda je jako jedno z málo míst na světě stále, jako kde se můžu potkat, kde prostě v jedné hospodě může prostě sedět vysokoškolský profesor a nějaký jako natěrač a je to pořád ještě normální, tak doufám, že tohle nepřijde. Je to jako hrozně krásné prostředí. Pivo connecting people. Hele, Jsem tohle poslední. poprvé vlastně zažil ve No. Skotsku, kdy mi řekli, promiň, že jsem to skočil, no prostě šli někam do hospody jako v Čechách, prostě každá hospoda je v pohodě, můžeš tam jít, jo, a nebo na mě Brně, a my jsme šli nějaký hospody a on mi tam říká, ten borec, který jsme bydleli, říká, vy jste byli tady, a říkám, jo, a on říká, vy jste ale katolíci, ne, a říkám, no, ty tam nemůžete, a říká, tam chodí fotbaloví fanoušci, tady chodí protestanti, hele, vy choďte tady do téhle, a to je pro vás, a od té doby jsme chodili do té, ale do té doby mě to vlastně z českého jako kontextu nikdy jako nenapadlo, že tohle prostě jako, jo. Takže. Hele, jako definovat českou hospodu jako vrchol inkluzivního přístupu, to je super, jako. Ale je to pravda, jo? Máš, jako, já chodím tady naproti do hospody, občas na oběd, a máš tam celý spektrum, že tam opravdu chodí od dělníků přes tady jsou ministerstva kolem a je to super, že vlastně ty lidi nějakým způsobem obývají jeden prostor, no. To jsi řekl moc hezky. Můžeme to vyvážet do světa. Můžeme to vyvážet, ano. Český koncept hospody. Hele, úplně na závěr, ptám se na to všech hostů. Mě by zajímalo, jaký vlastně máš nějaký osobní hodnoty. Vím, že to je trošku osobní otázka, ale ty jsi už je lesko, něčem jako naznačil, ale když bys to měl shrnout, tak jaký jsou tvoje životní hodnoty? Ale nevím, jestli to dokážu říct, jaký jsou to hodnoty, ale pro mě je hodně těchto věcí daný tím, že já jsem věřící, že jsem prostě jako křesťan katolík a moje představa je, že já jednou umřu, přijdu za Pánem Bohem a ten mi řekne, hele Broňo, tak co, kolik lásky jsi rozdal, jak jsi ten svět tam udělal lepší. A já se jako hrozně nechci stydět, já si jako žiju s tím, že jednoho dne se ohlídnu a nevnímám to jako, že tam bude stát s nějakým hořícím mečem a řekne, hele, neprošel jsi, sekám ti hlavu, jdeš tady do pekla, ale že v té chvíli najednou ten svůj život uvidím z té perspektivy, jako, jaký skutečně byl a hrozně se jako snažím, aby mi to nebylo líto, že jsem prostě jako z lenosti neudělal, jako nerozdal dost dobra. Podle mě jako rozdávat radost a lásku je jako hrozně důležitý, ale i kvůli tomu, že se pak za to nechci stydět, že ono se to nedá vždycky vrátit, takže až jednou se na ten život s tím Pánem Bohem nebudu dívat a společně nějak budeme hodnotit, jaký to bylo, tak hrozně bych tam nerad byl, jako že ty vole, to jsem podělal. Protože už z mýho pohledu to jako nejde se do toho života vrátit. Takže Takže snažím se jako takový nad tím hodně přemýšlet. Takhle. poslední soud se to jmenuje, že jo? Jako tady to. Jo, ale já to vnímám, že vlastně ten soudce, a to nechci říct, že to je nějaká oficiální křesťanská jako výklad, že to seš ty, nebo já, že vlastně ty se na ten život podíváš, uvidíš ho takový, jaký skutečně byl a sám si řekneš, jestli to byl dobrý nebo ne, jestli jsi jako tím životem prošel se ctí nebo ne, že ten poslední soud vnímám, že vyneseme my sami nad sebou. Hele, to jsme zrovna teďka nedávno přesně řešili, jestli poslední soud právě před tou smrtí, jestli to není ten jediný moment, kdy vlastně to ego se ti tak rozpadne, že máš vlastně nad sebou ten nejčistší nadhled a v tu chvíli vlastně sám sebe dokážeš před tou smrtí nebo po ní těsně nějak jako zhodnotit jako nejobjektivněji. A tohle téma jsme rozebírali asi 3 hodiny. Je to podle mě hrozně důležité, jako žít, co je hrozně hloupé, ale žít s vědomím toho, že jako jednou umřem, protože jednou umřem. A přijde mi hrozně jako nesmyslný,
o tom nemluvit. Přijde mi, že to je takové tabu dnešní doby, že to jako není sex nebo drogy nebo tak, ale je to smrt, že všichni se jako vlastně tváříme trošku, že se nás to netýká. Jako víš, že se o tom moc nemluví a přitom všichni víme, že to jako jednou skončí a spousta toho našeho konání to může dát podle mě do skvělé perspektivy, když ti jako si uvědomí, že tady stejně nebudeš věčně, že si ty peníze do hrobu nevezmeš, že jo, že za mě to dobrý. Jako, a i třeba s dětskama jsme na to dělali spoustu projektů ve škole. Jo, třeba Before I Die, I Want, už jsme nějakou zeď ve škole, kam jako studenti psali, co by chtěli zažít, než umřou a tak. A bylo to hrozně hezké. To je super. Myslím si, že to je hezká tečka za naším rozhovorem. Já bych ti chtěl předně poděkovat. Já jsem si to strašně moc užil. Koukám, že jsme spolu se bavili přes hodinu. A jo, tak já děkuji za pozvání. Potom bych posluchače chtěl pozvat na konferenci Osobní růst, která bude 2.2. Oba tam budeme jako řečníci a s námi tam budou ještě další lidé, jako třeba Vráťa Hlásek, který bude mluvit o vztazích, Laura Janáčková, sexuoložka, ta bude mluvit taky o vztazích, pak tam bude třeba Lukáš Roubík, bude tam spoustu dalších lidí, moje kolegyně Denisa Dědičová. A budeme mít témata vztahy, nějaký osobní rozvoj, mindset, jak změnit své mysl, skills, dovednosti, ty právě budeš v tom bloku skills, ještě s tebou tam bude Ondřej Cikán, který bude mít prezentační dovednosti a poslední téma, počkej, co jsem říkal, vztahy, dovednosti, mindset a zdravý životní styl. Tak, tyhle čtyři témata. Takže bych chtěl... Navíc jako mi dva, druhého, druhý, to druhého, druhého, druhý. A pokud naši posluchači by chtěli dorazit, tak je to jak offline v Praze, tak online můžete se připojit z celého světa. A samozřejmě vždycky dávám kódík, takže Petr30, kdybyste se zaregistrovali, 30% výhodnější vstup konference Osobní růst 2.2. My se budeme těšit s Broňou. Velice. A já ti díky, že jsi aspoň takhle online dorazil, protože koukám ven a dneska fakt hodně sněží, tak je dobře, že po té D1 se nemusel do Prahy a zpátky nebo takže jsme to udělali takhle bezpečně na dálku. Já moc děkuju za pozvání, moc jsem si to užil a vážně moc děkuju. Díky.